jestli o sobě někdy nebo o svých krocích pochybujete a pokud ano, případně o kterých nebo se považujete, řekněme, za nepomelného, i když to jste v předchozích knížkách vlastně jejich názvy vyvrátil. Děkuji vám. No tak jde o mimus est dubitandum, nebo i o všem jest třeba pochybovati. A pouze totální prodat s panem redaktorem sobě nikdy nepochybuji.